Čauky, čauky, já vás vítám u 11. adventního videa, vítám vás u středečního videa, doufám, že máte krásnou středu, krásný střed týdne, a že si to užíváte a že nemáte ten schon, jako mám já. Prosím vás, připomeňte mi někdo, že musím koupit dárky. Tak. Nicméně dneska se teda podíváme na moje knižní předsevzetí. Jak asi víte, já si je dávám každý rok. Dávám si jich každý rok 10, teda aspoň se o to pokouším, ale na konci každého roku si je vlastně vždycky projedeme a zjistíme, jestli jsem je dodržela nebo ne. Dneska to takhle lehce prolítneme ta z loňská a já se pokusím do toho vždycky dodat nějaké, když už třeba to staré nebude platit, když bych ho chtěla změnit. Takže na to se mrknem. Nicméně, jak už jsem říkala minule, já ta knižní předsevzetí neberu nějak extrémně vážně. Já prostě, když to splním, fajn, když to nesplním, nic se neděje a jedeme dál. Já ze svého čtení nechci dělat žádnou povinnost. Nebo lépe řečeno, ono to tak trochu moje práce je, ale nechci z toho dělat ještě větší bič na sebe, než je nutné. Takže dneska si to tak jako prolítneme a uvidíme, jestli něco z toho se změnilo nebo ne. Mým prvním knihovnickým předsevzetím nebo knižním předsevzetím, které tady chci dát, je, že bych se příští rok ráda dostala zase k těm 100 knížkám. Já jsem tohle předsevzetí loni neměla, protože já si myslím, že to prostě není o počtech. Nicméně jsem zjistila, že u mě je to spíše o tom, že tomu nevěnuju tolik času. A myslím si, že těch 100 knížek u mě jako zase bude prostě ukazovat na to, že to čtení je moje priorita, že se na něj chci najít ten čas a že mě mrzí, že letos se to tam určitě nedostane. Myslím si, že letos skončím na nějakých 75, 80, což je super a jak říkám, není to o číslech, ale vím, že když si toho předsevzetí dám, že to pro mě spíše znamená to, že bych chtěla zase trošičku to čtení více prioritizovat nad jinými věcmi. Takže nicméně vůbec nechci říct, že jsem na sebe nějaká naštvaná za letošek nebo tak. Myslím si, že se toho stalo tolik, že naprosto pochopím zpětně, proč tenhle rok byl trošku na to čtení slabší. Stihla jsem se přestěhovat, stihávám spoustu dalších věcí, takže myslím si, že to bude takhle fajn a když to zase nevyjde, tak se vůbec nic neděje. Třeba přijde něco důležitějšího. Tak, další knižní předsevzetí, druhé knižní předsevzetí, i loni byla adventní videa. Já bych ta adventní videa ráda měla i příští rok, ale nemůžu o tom mluvit teď, protože teď jsem vyschýzovaná, nemám fajn prosinec, mám toho fakt strašně moc. Ale doufám, že ta adventní videa by i příští rok mohla vyjít. Já si každý rok teda říkám, že příště už ne. A pak to vždycky příště udělám. Takže uvidíme, ale musím říct, že mě to i jako baví. Já s tím prostě ten prosinec mám tak jako spjatý, že si nejsem jistá, co by prosinec byl bez těch adventních videí pro mě. Takže adventní videa tam zůstávají a snad budou i příští rok. Dalším předsevzetím bylo, že bych chtěla číst více českých autorů. Tohle předsevzetí bych si tam asi i nechala. Já si myslím, že díky mojí práci se k těm českým autorům teď dostávám možná i víc, než jsem měla v plánu. Loni to tuším bylo nějakých 33% z toho, co jsem přečetla, takže nějaká třetina. Myslím si, že letos to bude možná ještě o něco víc, protože tím, že moderuju právě besedy s českými autory a snažím se ty knížky vždycky mít přečtené, tak to díky bohu jako jde navyšovat, ale vlastně to asi nepůjde jako už dál, takže ráda bych četla hodně českých autorů, takhle bych tam to předsevzetí dala a to se zatím daří. Loňským předsevzetím bylo i, že bych chtěla dočíst knížky od Michaely Klevisové. Přiznám se, nepřečetla jsem ani jednu. A já ty detektivky od ní mám hrozně ráda, čtou se úplně sami. Ale nejsou to pro mě knížky, které by měly tu prioritu. Takže asi z toho důvodu jsem se k nim nedostala a nebudu si tohle předsevzetí nechávat i do příštího roku. Čtvrtým předsevzetím a předsevzetím, které by si ráda nechala na příští rok, je Odeon knihovna klasiků. Odeon knihovna klasiků je takový můj obrovský rest, který mám. A to především z toho důvodu, že já mám opravdu 95% knížek, které v knihovně mám přečtené. A já fakt nesnáším nechávat si v knihovně knížky, které jsem nečetla. A Odeon knihovna klasiků je takový jeden velký černý puntík tady na tom mém smýšlení, protože já jsem z nich přečetla toho strašně málo. A ráda bych, minulý rok jsem to měla nastavené na to, že bych ráda stihla 2, nestihla jsem ani jednu, ale ráda bych aspoň tu jednu. Hele, začneme od jedné. Jo, prostě jako ta laťka už nížit nemůže. Začneme od jedné. Ráda bych jednu Odeon klasiku příští rok přečetla. Doufám, že to vyjde. Pátým bodem bylo i loni posílat knihy do oběhu. Já věřím, že tohleto se mi daří. Já teda to nedělám tak, že bych to posílala pravidelně. Já to dělám vždycky jednou za rok, což teda je pravidelný, že jo? Ale nedělám to nějak extra často, protože já každý rok chci nafotit tu fotku, kde mám všechny knížky, které jsem za daný rok přečetla a prostě je nemůžu poslat a potom zase znova schánět někde. Takže vždycky na konci ledna, února, tak nějak dělám to, že ty knížky rozposílám. Většinu z nich jedu prvně přes Instagram, když se najdou noví majitelé tam, tak jsem ráda a zbytek potom posílám přes knihovrátek
nebo nějaké podobné služby. Takže určitě je tohle jedno z těch dalších předsevzetí, které chci dodržet. Pokud byste i vy posílali knížky dál do oběhu, tak když tak mrkněte na knihovrátek, já vám dám dolů odkaz pod video. A pokud byste kupovali knížky, což teďka je trochu úplně mimo to předsevzetí, ale pokud byste chtěli nové knížky a kupovali je přes Martinus, tak mi uděláte obrovskou radost, když půjdete přes odkaz, který najdete dole v popisku toho videa, který funguje jako affiliate link, a to znamená, že když vy nakoupíte, tak tím nákupem podpoříte nejenom Martinus, knihkupectví, za kterým si fakt stojím, ale zároveň moji tvorbu, protože část z toho nákupu jde potom mně a já vám za to extrémně děkuju a moc si toho vážím. Takže to by byla jen taková rychlá vsuvka. 6. předsevzetí bylo, že bych ráda dělala více čtecích maratonů. Takhle. Tohle nevyšlo. Úplně upřímně tohle nevyšlo, ale byla bych moc ráda, kdyby to letos vyšlo. Nebo příští rok vyšlo. Protože mě ty čtecí maratony fakt baví, ale je potřeba prostě na ně najít ten čas. A je to celý jeden den, který já tomu musím věnovat i pak s tím střihem. Takže je to pro mě trochu náročnější si ten čas najít, ale vím, že bych chtěla aspoň třeba jeden za čtvrt roku udělat a doufám, že se k tomu dostanu. Takže tohle to tam zůstává. I když musím teda potupně přiznat, že to se mi letos úplně nevydařilo, toto předsevzetí. Mým 7. předsevzetím bylo, že bych chtěla mít opět cosplay na Humbug Fest. To se letos podařilo, já jsem extrémně ráda, že jsem vytáhla tu Lucy Gray, protože já jsem si s ní dala opravdu extrémně práce a vlastně jsem ji nikde skoro neměla, kromě předpremiéry, a mrzelo mě, že jsem ji ještě jako nevytáhla, takže jsem si říkala, hele, na ten 9. Humbug Fest to bude úplně ideální. No a co se týká 10. Humbug Festu ročníku, který bude v roce 2025, tak já už vím, co bych chtěla dělat. Dokonce jsem už tuhle svoji myšlenku sdílela na Hero Hero, takže pokud byste chtěli zjistit, za co půjdu za příští rok, tak to zjistíte tam. Jenom chci upozornit, není to cosplay jako cosplay, je to spíš kostým, který je inspirovaný něčím, co je pro mě extrémně důležité. A budu moc ráda, když se k tomu nějak vyjádříte právě třeba na Hero, já to zatím nechci zveřejňovat úplně nikde jinde. Doufám, že to z části bude i takové trošku překvápko, ale zároveň vím, že budu minimálně na Hero, možná i na Instagramu, to ještě uvidím, sdílet nějak průběh té tvorby, protože tohle bude asi fakt na dlouho. A já se na to strašně těším. Takže jo, cosplay na Humbug Fest určitě bude, vzhledem k tomu, že doufám, zase budeme mít cosplay přehlídku, tak já tam prostě nemůžu přijít jako civil. Ne, to neexistuje. Nicméně, s tím souvisí ještě jedna věc, další předsevzetí. Já bych hrozně ráda měla opět příští rok na Humbug Festu stánek. Letos to bylo nádherné, vy jste se vždycky zastavili, bylo to strašně milé vás potkat, popovídat a mít to nějaké svoje věci, za kterými si stojím a které ráda s láskou prodávám. Můžete mrknout na e-shop, ale vím, že ten e-shop je teďka trochu vybrakovaný, takže to se omlouvám, já fakt už nestíhám, ale určitě, když tak můžete mrknout i tam. Nicméně ty stánky jsou pro mě prostě úžasné v tom, že se s vámi potkám osobně, můžete si ty produkty ošahat, můžete si to tam prostě vyzkoušet všechno a fakt se na to těším. Dalším předsevzetím, 8. předsevzetím, které s tím velmi úzce souvisí, s tím stánkem, který teďka dávám teda po to 8. taky, je, že bych moc ráda měla nové produkty na e-shopu. A zatím to vypadá, že to tak bude. Letos přibyly vlastně pouze záložky a plecháčky se vyprodaly, plecháčky už jsou úplně pryč, takže ty už nebudou, ale ráda bych teďka začala s něčím novým a vypadá to, že to vyjde, už jsem to tak nějak jako rozjednala, takže myslím si, že snad v průběhu začátku příštího roku nebo nejpozději na Světě knihy, kde bych ráda teda měla stánek taky, tak už budete moc najít nové produkty, které už budou hodně sjednocené, co se týká toho mého, jak to říct, designu, ale těším se moc na to, že bude něco nového a že si to třeba zamilujete stejně jako já. Dalším předsevzetím, 9. předsevzetím bylo, že bych chtěla natáčet 2 videa týdně. Tak to nevyšlo, myši, a přiznej si to. Nicméně, ráda bych teda aspoň zachovala to, že budou 2 videa měsíčně. To sedí, to zůstalo, jsem ráda, že vždycky vychází přečteno a uloveno a sem tam k tomu vyjde nějaký jako bonus v úvozovkách, ale víte jak, no, prostě musím to tak nějak jako rozdělovat, to, co dělám, a mrzí mě to. Nicméně ráda bych určitě zůstala u YouTube. Není to tak, že YouTube bude končit, to určitě ne. 9. předsevzetí, které s tím trošku souvisí, ale nesouvisí s tím, co jsem si dala loni. 9. předsevzetí je, že bych ráda trošku víc obnovila naše podcasty z Maky. Samozřejmě to není jenom o mně, tohle je i o Maky, ale když jsme teďka byli spolu v Ostravě na výletě, tak jsme se na tom shodli, že ty podcasty nám prostě chybí a jakmile se podle mě přestěhuju a bude místo, kde je natáčet a bude i čas, kdy je natáčet, tak věřím, že by se nám to mohlo podařit a že bychom se tím podcastům mohli vrátit, protože to byl pro mě jeden z nejhezčích strávených časů z Maky
a myslím, že i pro vás to mělo nějaký přínos. Takže podcasty doufám, že budou. Určitě tomu půjdu co nejvíc naproti, letos to byl hrozný hukot a vůbec se nedivím tomu, že to jako nevyšlo, ale příští rok doufám, že by mohlo být. Dočíst recenzní výtisky. 10. předsevzetí dočíst recenzní výtisky nevyšlo úplně, ale chci říct, že teď nevím, jestli to byl srpen nebo září, kdy jsem byla asi na 2 nepřečtených knížkách. Jinak jsem měla všechno. Takže uvidíme, ale ten konec roku je vždycky prostě brutální, protože já těch knížek mám jako tunu a nestíhám to všechno jako učíst, no. Takže bohužel. To bylo teda 10. předsevzetí a já jsem měla loni ještě jedno předsevzetí navíc a to bylo, že bych chtěla zkoušet nové žánry. To se děje, díky bohu se to děje a jsem i moc ráda, že se to děje díky Martinusu, protože Martinus pořádá společné čtení a já jsem tam o nějakou tu knížku zavadím a vlastně si ji chci přečíst. Takže jsem ráda, že jsem se letos spustila třeba do těch životopisů a tak a bylo to hrozně fajn, ale nebudu si to už dávat jako další knižní předsevzetí. Tak to by bylo teda pro dnešní video úplně všechno. Mým velkým snem, ani ne tak předsevzetím jako snem, je příští rok natáčet videa před novou knihovnou, dát si tu novou knihovnu prostě tak nějak dokupy a mít tam hezký natáčecí prostor a moc s vámi o těch knížkách prostě mluvit v prostředí, které uvidíte, že je prostě radši knihu a nebude to tady sova, krab, kytka, lampa, ale bude to jedna knížka vedle druhé a fakt se na to extrémně těším. Takže to je spíš takový sen než předsevzetí, ale myslím si, že to by mohlo být a těším se, až ta knihovna bude hotová. Tak jo, to bude teda pro dnešní video úplně všechno. Doufám, že jste se ho užili. Budu moc ráda, když mi dáte dolů do komentářů vědět, jestli máte taky nějaký seznam knižních předsevzetí a jestli se vám daří je plnit. Protože jak můžete vidět, tak mě moc ne a doufám, že příští rok to bude o trošičku lepší. Tak jo, mějte se krásně, ještě jednou, pokud byste chtěli mrknout na Hero, uděláte mi velkou radost. Stále tam běží adventní kalendář. Moc krát děkuju všem, kteří už tam jsou. Je vás obrovská spousta a já doufám, že vás poznám. Doufám, že vás takhle každýho jednoho z vás aspoň trochu poznám časem. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa zítra. Myslím si, že to bude hodnotím vaše knihovny. A mám skvělý update k tomu předchozímu videu, takže se můžete určitě na něco těšit. A myslím si, že takhle, když to bude pokračovat, tak to bude úplně skvělé. To bude teda pro dnešní video úplně všechno. Doufám, že jste si ho užili a zítra čus bambus a čau kypá.